lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás u dalšího dílu na hru Ori and the Blind Forest. Forest, kurva, já se nemůžu vzpomenout nikdy. Tak, dneska už jsme konečně mimo tadyhle tu sračku a můžeme se podívat dál. Hop. Dobrý den. OK, tady tudy to asi nepůjde, co? Vypadá skoro jako, že tady se nedá nikam. Do prdele. Žabinec. Haha. Kurva, tady mi to spadlo dolů, no to je paráda, protože ty vole, já tam nejdu, že? Au. Jau ty vole. Hra uložená, nicméně životy neuloženy. Sračky jedny ty vole. Žabičko! Tak, davaj. Co je to tady? Jak potom vylez, vole, jak potom pěkně vyskočil. Tady se nedá dolů. Takže jdeme tady. Ježiš, to je zase ten vráninec, ty vole, retardovaný. Do prdele, já tady teďka budu zraněný. No já mám totiž jenom jeden život, že jo. Takže já se teďka kvůli svojí idiotský, vole, demenci. Tak tady budu mít docela problém cokoliv dávat, vole. Protože nemám možnost se nechat zranit. Ty vole, to jsem vyskočil do píči. Nic, já budu v klídku, vole. Když nemá cenu se stresovat. Hele, to byl život. Ty čuráko jeden... Tak ty to tady ta vrána je hodně otravná, teda jako musím říct, pánové a dámy. Tohle žabička, vole. Chcípni. Tak, děkuji. Hop. A s tebou jdu někam jinam, vole. Kde to není tak... Tak, ty čupko, vole, tady máš. Vysluší. Ty vole, tohle neskočím. Ani omylem. Jsou asi posrali, ne? To nedám, ty jo. Takže já jsem sem vylez asi úplně zbytečně, jako podle nich. Ty píčo, no tak to ne. Hebni. Hop. Tady to nedám, takže já budu muset jít opravdu dolů, jo. To je v piči, že já jsem si to takhle stylu zbytečně, jo. A tady tudy se taky nedostanu, to by mě zajímalo, jako co teda mám jako kurva dělat, když se nedokážu dostat nahoru. To se asi zbláznili. Hop. Ani omylem, ty jo, prostě to nejde. No, ale jestli tady mám nějaký lítání třeba, ty vole, o kterém nevím. Tak, jde mi tu radu za zemři. Nebo tady dolů třeba, vole, ne, v žádném případě. Takže zkusíme spadnout takhle, no. Hop. Tady jsou ty žabince akorát. Je počkej. Nedá se tohle to zničit? Nedá, že jo. Tady se nedá projít totiž. Takže to je výborný. Počkej. Moment. Já jsem možná na něco přišel. Ne. On tam totiž lez po té stěně, ty vole, a to jsem jenom držel mezerník, tak mě napadlo, jestli třeba to nejde jako takhle. Tak, cípni. Danke shit. Hodná. Tak se mi zdá, že ale já ve vodě taky chcípnu. No. Si pište, že chcípnu. Tak, cípni, zemři, umři. Au, tohle bolelo. Hopsa, hejsa, vole, tady nemůžu, že jo. Jsou stromu, vole, tak co teď, jako píče.
Já bych si docela rád nabral to. Jo, tady můžu jenom strom nevhodnosti, ale co kdybych si tady jako... Co kdybych si tady dobral životy, vole, to ne jako jo. Hra uložená, děkuji. Tak, ale tady to opravdu nikam jinam nešlo, tyjo. Zkusíme, jestli se nedá nějak jako dostat sem třeba. Kudy? Aha, moment. Tady tudy by to možná šlo. Jasné, jasné, jasné. Takže jdeme. Tam se nějak dostaneme. A na ty ostatní toho bude jako asi později až. Jo. Penázy. Nebo spíš zkušenosti, expíci. Jump. Tak, kruto, kruto. Výborně. Cestou zabijeme všechno, co potkáme. Teď ty otravný bloby. Jsou z ty zvuky. Jumpix. Dávaj životy, díky. Aha. Tak pojď. Jo. Lezeme, lezeme, lezeme po železe, vole. Jump. Jump, jump, jump. Jo, moment, tudy jsem přišel, že jo? Ty píčo. Jak se tam teda dostanu? Jsem tudy přišel. To asi nejde, co? Nebo jo? Tudy se nedostanu, že jo? Protože nemám energii, vole. Mám 5 kuliček. Tak to je pěkně v piči teda v tom případě. Jdečně. Tak aspoň se nemusíme vracet. Ty krávo, ty krávo. To je dobrý, já vůbec nevím, jako... Počkej, tady by se možná... Aha, jasný. Tady se bude dát. Jsme to tady vlastně napravili, že jo? Nebo tady jsme spustili ten Cyrite. Tak, udělej mi radost a zemři. Děkuji. Oh, jsme tady. Já nemůžu. Asi potřebuji save, vole, udělat. Nutně. Vychcípejte, vy svině. Ty krávo. Bylo děsný. Tak. Děkuji. Máme sejvík. No, vládli jsme to. Tak, co pak je tady? Tady je tohle, jasné. Spojení duší je připraveno, jo. Mně se zdá, že tohle je připraveno. Ty vystřel, ty krávo, tady je to samý pavučinec, ne? Bych se vsadil. A fuj, pavouci. Pavouci. No to je nechutné. Tady se podívat nejdřív dolů, protože dole to bude hezký. Nebo ne? Kurva. I jo, tam to není hezký. Kurva, co jsem to udělal. No to jsem kokot. Takže já potřebuji zemřít. A nebo získat ten krystal. Který tady není, že? Já to teďka nevystřelím, že jo? Ježišmarja, no to jsem. Může být někdo nějaký kokot jako já, ty vole, čum to na to teďka nejsem vybavený a co s tím jako mám dělat?
A mohl jsem se nechat zabít radši. No. Jak jsem? Asi nijako. Tady bych si mohl dobrat energii. Jo. Přesně tak. Dobré. Tak. Sorry za moji idiotinu. Už tam nebudu skákat k těm mamrdům dolů. Tak. Ory, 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 ty vole. Tak, to bychom měli. Jo, tady to bylo docela prdel. Dobrý, bez ztráty životu. Parádní. Easy motherfucking bitch. Děkuji a tady máme rovnou savík. Takže ukládáme hru takhle. Takhle se mi to líbí. Tak a jsme znovu u těch pavouků. Nicméně já stejně budu muset jít dolů, že jo? Tohle to musí spadnout. Ne, tohle to musí spadnout a já se pak budu moct podívat dolů. Au, ty vole, dva životy mi vzal. Fu. No tady na to nemám energii. Na to prdím. Jo, energetický dveře, no na to nemám, že jo. Jo, moment, já potom můžu lozit, vole. Tak to je dobře nechutný. Fuj. Fuj. Tak potom jako... Jo takhle. Ty píčo, libově. Tak moment. Já to nejdřív zkusím tady. Že to bude prorazit určitě. Nejdřív to zkusíme tady, co tady najdem. Nevím. Ty zmrde, vole. Hop, hop. A? Je to odstřelený, vole. Tak, jdeme se podívat dolů. Haha, máme víc životů. Takže parádička. Nicméně to je jenom tak upgradeíček. Se musíme podívat ještě. Hop. A to bylo přesně vyměřený, tyjo. Co je to tady? To má nějaká... V tom stromu, jak to tady čumí, tady to. Nějaký lepkoň, vole, nebo co to je? Ty píčo. Jak to mám vylíst? Hop. Ah, dobré. Dobré to je. Fajné. A kudy tady dolů teďka, do Bavorova, vole. Easy peasy, zmrdečku. Hop. Dobré, jsme dole. Tohle si uložíme, teďka už budu moc spadnout na ten kokon, pravděpodobně dolů. Že by mohlo mít za efekt to, že přežiju ten pád. Že? Jistě. Ty vole, jak tady běhaj. Chcípni třeba, vole. Třeba chcípni. Tohle se mi vůbec nelíbí, jak je to tady samý pavučinec, ty vole. Ať ti bude slušet, vole, tady to. Hop. Do vody se nedostanu ještě k tomu vůbec, ty vole. Prostě zabije mě to. Hop, hop. Ha. Ti patří. Sranci, vole, ošklivý. A tohle nevypadá ani jako zdravá voda, teda popravdě, jak já tam můžu se topit do, nebo nořit do zdravý vody, tak to úplně nevypadá, jako že tohle by byla nějaká zdravá voda. To je tohle. Jo takhle. Tady nejdřív sejmeme blobíka pro
Rozkoutíme to tady, nicméně sem se nedostanu zase z nějakého pošašeného důvodu. To je věda, ty vole. Au. A počkej. Není tady schovka. Není jo. Ty jo, k čemu to tady je, ta skákačka jedna? Úplně nechápu. Úplně jsem ji nepochopil, jako. Žabinec! Tak pojď. Hele, hele, hele. Já zase nemám ten úlomek, že jo. Co se dělá s tímhle? Co se nabíjí? Jo. To se nabíjí. Hezebe. Jak tohle mám vylíst? Ty krávo. Podmím se z druhé strany nějak. To je jasný. Aužu. A máš to, blbečku. A ještě pojď kousek. Nedá to, ty vole. Hele, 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 hele. Co pak to vidí, oko moje? To je mapa. Haha. Kudy kam tady? To už jsme malinko zase jdeme někam do hnoje, co? Ty vole, ta nějak vydrží. Ty to ještě bouchá, výtečně. Děkuju. To je nějaký magmalit, ty vole, nebo co to je? Ježiš, to je tady ten rozmnožovač. Hej, prostě my jsme legie, vole, nás mnoho, kostíci vskáčou, ty vole, čuráci jedni. Dobrý. Ty vole, dost jsme za to dostali. Au, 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 au. Tak, vítečně. Hej, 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 skákej. Na to máš zeleným, no, to nevím úplně, čím ho mám porazit, jako. Co je zase tohle, ty vole? Ty vole, neříkejte mi, že jsem tady. No jistě. Takže já to musím dát celý znova. Kvůli tomu, že jsem píča. A neudělám si save. Tady to vidíme, vole. Neuděláte si save a jste v prdeli. Jsme v klídku, to zvládnem. Bude rychlovka. Jumpix. Je moment. Hra uložená. Tak a tady bylo tohle jasný. Dobré. Au. Tady byl žabinec akorát. Jo, žabinec a totok. Tak, a zabili jsme to. Fajne. A nemáme tady k tomu přístup samozřejmě. To je docela, ty ven, nic mi nedají zadarmo, musím říct. Je to celkem takový, nebudu říkat hardcore, ale rozhodně to není úplně jedna z těch nejlehčích her. Tak, jak se tady dostaneme? Asi takhle, co? Jasný. Děkuji. Mám kamenej úlomek.
Tady by se mělo dát projít, ne? Ne jo. Tohle bych ale rád. Ty vogo. Tak, kudy tady? A ah, do prdele. Tenhle má mrd zase živej, ty jo. Tak, s mrdečkou, skákej pičkou, vole. Pičkou uzená. Tak, a objevíme další část mapy. Ukáž pokládky, vole, zmrde. Tak. No moment, já jsem chtěl tu mapu ještě. Hej, honimír je tady doprava. Tady se nedostanu, takže musím tady tudy doprava, do Baborova. Tady je další část, kudy jakoby bysme asi mohli jít. Jo, tady jsem zemřel, že jo, jak mě načaržoval ten píčus někde tady. Jo, to bude ono. OK, no, tak to prohlídneme doprava tady. Tenhle díl půjdeme doprava. Ten pravičáci pěkně. Ne, to ne. By mě zajímalo, jestli dokážu vylíst tamhle. Ty vole, já myslím, že jo, že bych to zvládnul. Ty vole, docela s přehledem tentokrát. 25. Jsem byl připravený, že ho ponížím tady toho hajzláta. Tak děkuji za 5. Trnové bažiny. Žabince, vole, pěstní tady jsou. Chcípni, žábo. Potřebuju doplnit. Pojď, co to tady je, ty vole. Za hops. Ježiš, to je zas tenhle. Rozmnožovač. Chcípněte. Dobrý, už nikdo není. Tak. Využiju času, nebo využiju toho, že mám tady to a udělám si hezký porťák. Nebo uložím hru takhle. Asi bych měl jít nejdřív... spojení duší, orty mu dýchat, snižuje opovinu, cenu spojení duší. Já půjdu tady tím směrem. Les, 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 los, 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 los. Lezeme, jo, ono se tady nedá nikam dostat. Výborně. Kurva. Já musím takhle. Pohoda. A je šutroň vlastně, ty vole, to bych úplně zapomněl, že šutrák. Oh, studnička a máme doplníno. Výborně. Což znamená, že si tady pěkně uložíme. Máme klídek. Jo, a ještě to taky znamená to, že tady tudy cesta nevede. To je paráda. Aj, kurva, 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 kurva. Aj. Oh, vyhnul jsem se. Profesionále. Nicméně to je tak všechno. Tady jako to opravdu nejde. Padej, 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 ory. Výtečně. Takže tudy, vole, jestli se dá někde dostat nahoru. Nebo taky ne, tamhle něco, koukám. Pff, to vypadá jak všechno takový spádový jenom, ty vole. Ale tak to bude voser, že jo, tudy to nepůjde. Bo já nevím. Já nevím, ty vole, tady to nejde, tady to nejde. To je tak retardovaný. Já jsem idiot totiž, že jo. Vy si to už říkáte, proč ten idiot nepoužije ten kámen. Protože jsem idiot, že jo. To dává smysl. Tlač. Tlač, ory. Tak, a jdeme. Easy motherfucking bitch, vole, jsme nahoře. A je to česky, jsem zapomněl říct.
jsem si tam hodil češtinu. Dávaj vole, to je moje, ty zmrdě. Dej mi to. Získej zpět vodní žílu. OK, tak jdeme pro vodní žílu. Podívám, jak jsme na tom, ještě stihneme získat vodní žílu. A ne, dej mi to, ty hopsalky, ty vole, ty jak gumítci, ty vole, posraný nějaký. Spojení dušní je připraveno, jo, tady je, výborně. Ty vole, to nedám. Plesk. To nečekali, vole. A tudy to dám. Hop. Děkuji. Ty vole, já teďka nevím, jestli to ale dám zpátky. No, bude to zajímavý. No tak, díky. Tak, moment, zkusíme ještě druhou stranu, takhle. To jsem zesral. Co to je? Co to je, kurva? Fuj. Takovýhle tentákly debilní, ty vole. Fuj, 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 fuj. A vylez. A pojď. Ty vole, on nevyleze, když jsem blízko, vole, čurák jeden. Ha? Co mi to tady má rozbít? Asi tohle, co? Tak pojď. Zkusíme. A pojď. No tak ne, no. Tak vás rozstřílim na dálku, vole, když na to přijde. Mě to nesere. Když nejste ochotní dávat, vole. Tak. Tady jsem chtěl ale skočit na tohle. Tam doprava trošku. Než se tady vydám zpátky doleva. Zales. Oni naštěstí nejsou nebezpeční takhle. Jelikož, jak jsme zjistili, tak se bojej. Tak, jsme tady. Co tady? Co je to tady? Buňka dovednosti. Co to umí? Jo, že mám navíc dovednost, jsem idiot. Talent navíc, jakoby v podstatě. To je super. Ty krávo, to mi docela vzalo. Au. Jeden z mrdečku, vole. Tak, tady máš, ještě že za tebe docela dost expu. Máš štěstí. Ježiš, to je tenhle píča zase. Rozmnožováč. Ne, hopsalky, ty vole, nechoďte za mnou, prosím. Padej. Dobré. Woodstein. Tak a tady se podíváme dál. Hop a hop. To chce dva body, jo. Kolik jich mám? Jo, mě už to stojí takhle, jako jo. Obnovit dvě buňky života, OK. A dva body, abych mohl plavat. Fajn. Pak půjdem trošku do damage zase. Bych byl schopný likvidovat. Hele, hele, hele. Tady je. Ježišmarja, co to je za čuráka, vole. Prastarý to píčus. Ej. Aha. Co to mám dělat? No to asi nemá cenu, ale klenc. Au. V pohodě. Nevadí, protože... Gula, aspoň se podíváme na něj pořádně. Hopsal.
Máš to, zmrde. Tak, podíváme se, co tady. Já budu muset asi využívat to, že oni plivou. A žabinec. Trnový baženy, to už zase jdu někam pryč, jo. Tady. Hop. O, dvě energie. Tečně. Měsíční jeskyně, tak se jdeme podívat do měsíční jeskyně. Lol. Proč jsem to měl jako rozbíjet? Au. No to ještě boukne. Výborně. To je strašně super, ty vole, ale oni když to rozbijou, tak to zabijí mě, že jo? Ale z nějakého důvodu se to má dělat asi. Au. Ty vole, já si tam budu muset udělat ten... A každopádně už vím jak na to. Už vím přesně jak na to. A z jednoho prostého důvodu, protože... Když to tady uvolním, tak on se tady vyspavní. A potom bude schopný prostřelit totiž... Pak bude schopný prostřelit, vy víte co. Ale. Tady. Pojď. A je to. Au, to není úplně, au, to není ideál. Nic, tady ho doženu. Nebo ne? Uložím si hru nejdřív. Tak. Zase se musíte držet, vole. Ukládej ty zmrde, ukládej. Měsíční jeskyně, mám to. Kam zdrhá ty vole? Kraul. Ty krávo, ten si s tím poradil. Ty píčo. Au. To bude muset být rychlovka. Tak, aby mi to neukazovalo znova, tak já si to tady savenu. Ten se s tím nesral teda jako, vám povím. Pojď sem. Přijde safe. Výborně. Kurva! Nehehehehe. Počkej si. Hop. To bylo těsný. Oh, to mi podpálilo řitní chlupy tohle. Ej, prosím, nechci zemřít. Jej, tady nic není. Incredibilo. A co je tady, ty vole, tam se na to nedá vylíst? Ty vole, asi nedá. No to si uhád, vole, na pavouka tady budu umírat. Ani omylem. Au. Tohle bolelo. Asrát. Asrát. Doplňuj to zdraví. O, oh, výborně. Máme doplněno kompletka. Ty vole, ten parchant. Kam až jde s tím, ty vole? To není možný, vole, tady budu nahánět jak pička, vole, uzená. Jdeme za ním, že jo? Au, tohle bolelo. No, na tohle nemám, vole, tři. Koupa, nevím, co po mně. Kam jsme to jako spadli? Gumová skrýš, jo, vole. Výborně. To je takový sráč, ty vole, čím to kam nás až hodil. Ty jeden buzerant, ten mrňavej, vole.
kulatej. Co to je? Kam tady mám jako jít? Ty piče. To je tak jako podrť mě, tačko. Jsi dobrá, žabičko. A vás zvládnu víc najednou, to je v pohodě. A srat. A srat. Co tohle? Ale. A jsem asi měl udělat trošku jinak. Nicméně, fuck it. Máme jeden klíč. Potřebujeme dva. Super. To jsem tak spokojený. Ne. To nedáme. A vypadá to, že budeme muset jít stejnou cestou zpátky tadyhle studi. Tak ono by to mělo fungovat stejně, že jo? A kurva. Právě že obráceně. Právě obráceně to funguje. Tak a takhle. Dobré. Saving. Kurva. Aha. No. Chudinka. Kde to jsme? V prdeli jsme. Jdeme se podívat dolů, trošku. Kurva, kam to lezu? Nicméně vím, že je ta mapa. A vylez. Tak. Tady vylez. Píča! Ne. Tak pojď. Tak a teďka tady ponížíme ten žabinec. A srat. A srat žabincovi. Tady je. Ježiš Maria, co to tady lítá? To je jako boss fight, jo. Asi jo, no. Cool. Lohohohohoho. Ty zmrde, já mám jeden život, vole. No, už mám. To bolelo tohle to. Vypadá, že nemůžu víckrát. Hahaha. Hej máš. Blbečku, vole. To je dobrý. Porazili jsme ho, vole. Čuráka by taky ne. Děkuji. Jo, teďka díky tomu už mě jenom jeden a půl, už mě jenom půlku ubírá to nabití. Ten výbuch jakoby. Že můžu to použít víckrát. Nebo dvakrát tolikrát. Přesně řečeno. Výborně, a máme i fragment. Kamenej. Kousek. Kamenej kousek mapy teda. Tady nechci se nechat rozmáčknout, takže počkáme. Ty vole, ale on neleze. Tak les ory, ty vole. Čurák jeden, vole. Neschopnej. Tak. Tohle vymýšlela taky vůbec jako... Tohle vymýšlela stejně nějaká píče, ty vole. Tak jo, dostaneme se k
mapě, vole, nebo kde to bylo. Uložená hra, nazdar. Tak. Tak. Dáme to. Dobré, dobré, dobré. Hop. A pojď, vole. Žabinec. A srát. Žábám všem. Jsme tady. Díky. A ještě kde je ta mapa, ale ty vole, ta byla někde tady, ty vole, tady, já nevím vůbec. Ten úlomek a je mi k piči. Kurva, co tady jako? OK. Dobrý lidi, hele. Bychom mohli pokračovat do nekonečna taky. Já to tady utnu, doufám, že se vám tady ten gameplay líbil. Let's play, tady ten díl. A pokud ano, samozřejmě nasdílejte, polajkujte a tak všele podobně. Nastavte si odběr, pokud ještě nemáte. Ať vám neuteče další příběh a tady dobrodružství s tady tím krásným lišáčkem Orym, vole, nebo co to je on. No a prostě je to. Aká bytost, vole, bezvaječná. Dobrý, hele, mějte se krásně, čau.